Vítám vás u dalšího dílu Expressu. Tentokrát s trošku netradičním moderátorem a na trošku netradičním místě. Proč to vlastně není Unlex? Odjel na dovolenou. Jak na dovolenou? Ty jsi mu dal dovolenou? Ne, já ne. Tak jak mohl odjet na dovolenou? A kde já už taky někdy dostanu dovolenou? Obvodní soud pro Prahu 9 rozhodl ve prospěch dopravního podniku ve sporu s reklamní společností Rencar. Jedná se o pronájem reklamních ploch na majetku dopravního podniku. Smlouva je dle soudu neplatná. DPP to označil za zlomový krok k ukončení dlouholeté nevýhodné spolupráce, na které tratí desítky milionů korun ročně. Tato smlouva byla uzavřena v 90. letech na délku 34 let. Rencar za provozování reklamy na více než 130 tisíc plochách v majetku dopravního podniku odváděl necelých 50 milionů korun ročně. Podle odborného posudku by měl být příjem minimálně dvojnásobný. A jak jsme mohli čekat, společnost Rencar se proti rozsudku odvolá. Rekonstrukce Libenského mostu ještě ani nezačala a už nabrala zpoždění. TSK musela zrušit soutěž na projekční firmu. Do soutěže se přihlásil pouze jeden účastník, který ani nesplnil požadované kvalifikační předpoklady. TSK nyní plánuje vypsání soutěže v jiném formátu, metodou design and build, což znamená, že zhotovitel stavby je zároveň její projektantem. Tato metoda bývá zpravidla levnější, ale umožňuje menší kontrolu nad kvalitou projektu, než metoda odděleného výběru projektanta a zhotovitele. Tak snad se jedna z nejnutnějších rekonstrukcí v Praze nebude již oddalovat. Nedávno jste mohli v pořadu Očima metrobusu slyšet naše názory na magistrálu. Praha nyní sjednotila rychlost na této komunikaci v úseku mezi Vinohradskou a Hlákovým mostem na 50 km v hodině. Důvodem je zlepšení plynulosti provozu, zvýšení bezpečnosti a snížení hluku. Dále by v blízké době měla konečně proběhnout výstavba chodníku mezi Vinohradskou ulicí a hlavním nádražím. To je ten chodník, po kterém dnes chodí lidé a má asi 40 cm na šířku. Jediným úsekem, kde mohou řidiči i nadále obtěžovat hlukem při 80 km rychlosti, tedy zůstává úsek z Pankráce směrem na D1. Dopravní podnik vypsal zakázku na projektovou dokumentaci k modernizaci eskalátorů ve stanici Flora. Samotná přestavba by měla začít na přelomu let 2020 a 2021. Celá stanice bude asi na rok a půl uzavřena. Po Flóře budou někdy v budoucnu následovat stanice Anděl, Florence, Jiřího z Poděbrad či nádraží Holešovice. Asi jste všichni slyšeli o srážce vlaku s kamionem v pražské Uříněvsi. Kamion srbské poznávací značky zůstal stát na přejezdu mezi Závorami. A stál, a kdyby nepřijel vlak, tak tam stojí dodnes. Na neštěstí vlak přijel a do kamionu narazil. Údajně v rychlosti až 120 km za hodinu. Naštěstí stačil strojvůdce ze stanoviště utéct a celkový počet zraněných je jen 8 lidí, všichni lehce. Pro tentokrát to dopadlo dobře. Pokud byste se do této situace dostali i vy, vždycky se snažte s vozidlem prorazit Závoru, případně z pozice přihlížejícího vždy zavolejte na tísňovou linku. Příští rok nejspíše přinese zhoršení nejen finanční situace České železnice. Vyplývá to z rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury pro rok 2020. Zatímco SŽDC žádalo na své projekty téměř 47 miliard korun, jistých má zatím jen 26 miliard. Pro srovnání, letos má SŽDC schválený rozpočet ve výši 44 miliard korun. Po dvouleté prázdnotě se brzy opět otevře záchytné parkoviště u metra Opatov. Praze se podařilo podepsat nájemní smlouvu s vlastníky pozemků, kde se parkoviště nachází. Kapacita parkoviště je asi 208 míst a dostupnost stanice Opatov je jen několik desítek metrů. Praha dokázala zkrátit rekonstrukci Vídeňské ulice a otevřít ji s koncem prázdnin. Původní odhad trvání oprav byl do října. TSK oznámila 1.9. na Twitteru, že Vídeňskou ulici již projedete bez dopravního omezení. Pražská integrovaná doprava ji na to ovšem odvětila s průměrným zdržením autobusu asi 8 minut hned první pracovní den. Vítejte zpět kolony. České dráhy plánují pořízení nejméně 14 motorových jednotek pro regionální dopravu. Varianty pořízení jsou buď nákup použitých vozů, ale i jejich nájem nebo leasing. České dráhy oslovily celkem 11 firm, mezi nimi firmy zabývající se poskytováním železniční techniky i některé zahraniční dopravce. České dráhy nevylučují nákup i více než 14 jednotek. Dopravní podnik zveřejnil na svém webu anketu k inovovanému navigačnímu systému ve stanicích metra. Na oranžovo-bílých tabulích tak budou například všechny výstupy označeny svým číslem. Všichni,
kteří jste ještě anketu nevyplnili, tak prosím po dokoukání, olejkování, okomentování a sdílení tohoto videa anketu vyplňte. Pokračuje jednokolejný provoz v Nádražní ulici a ukončení linky 4 ve smyčce Smíchovské nádraží. Až do 23. září stále probíhá výluka na Poříčí, o které jsme informovali v minulém expresu. Z důvodu opravy horkovodu začala včera, tedy 11. září, výluka v úseku Starý Hloubětín-Lehovec. Náhradní autobusová doprava X16 bude jezdit až do čtvrtka 19. září. Od pondělí 23. září do pátku 25. října proběhne rekonstrukce tramvajové trati mezi Pražskou tržnicí a Dělnickou. Podrobnosti zatím nejsou známé, takže doporučujeme sledovat náš Instagram, kde se brzy dozvíte více. Tak to bylo z dnešního Slunečného expresu všechno. Děkujeme uživateli Kure 0074 za výběr tohoto speciálního pěkného místa. Do komentářů nám můžete psát vaše návrhy na další speciální místa. Dále nás sledujte na sociálních sítích a za 14 dní přijdeme s dalším expresem. Ahoj!